den. Tak, dobrý den. Já jsem zvolil trochu děsivý podtitulek ty dnešní přednášky. Příspěvek ke kritické teorii informační společnosti. Já vám ho hnedka vysvětlím. Ta moje přednáška dnešní bude asi v jedné hodině zhrnovat obsah knihy, která mě vyšla nedávno, která má asi 250 stran, takže dostanete kondenzovaný jako ten výklad, tak by vás zajímaly nějaké detaily, tak se pak tam můžete podívat na odkazy nebo na nějaké ty empirické dílčí doklady toho, co budu říkat. A ta kniha má podtitul Nerovnost v informační společnosti, který jsem byl nucen zvolit po té, co byl odmítnut vlastně tenhle podtitulek, který pro mě byl klíčový, protože to, o co se snažím, je vlastně přinést nový pohled na tu otázku užívání internetu a společenských důsledků, co se týká sociální nerovnosti. Pokud čtete Washington Post náhodou, tak vám 6. září možná neunikla, jako teda převážně studentům informační vědy, poměrně zajímavá série, jejíž jedna část se věnovala problémům digitálně odpojených teenagerů. Bylo to postavené vlastně na poměrně dojemným příběhu 13-leté dívky, která žije s matkou samoživitelkou, která kvůli tomu, aby dcera mohla studovat, má dva úvazky. A jednoho dne se dceři rozbil iPhone, což byl vlastně jediný způsob, jakým komunikovala se spolužáky a se svými vrstevníky, protože ostatní prostředky komunikace už byly zavrhnuty. A ona se metaforicky i reálně ocitla ve tmě, prostě ležela ve svém pokoji a tím, když přišla o ten smartphone a matka neměla na to, aby koupila nový chytrý telefon, tak se stala totálně odpojenou vlastně od veškeré sociální komunikace, vyloučenou z toho společenství. V České republice používá internet v populaci starší 15 let asi 4/5 populace. To znamená, že na první pohled to vypadá, že 1/5 populace žije v takovéto tmě. A jak teorie informační společnosti, nějaká obecná teorie, která se snaží podchytit význam těch informačních technologií v dnešních společnostech, tak politici a politiky, které se snaží s touto otázkou vyloučení díky neužívání technologií pracovat, tak konec konců i obrovská masa dílčích empirických výzkumů a studií pracuje s tímhle předpokladem, s touhle představou, že pokud neužíváte internet, tak jste vyloučeni, znevýhodněni. A to bude vlastně to hlavní, kolem čeho se bude ta dnešní celá přednáška točit. A já začnu trochu ze široka v minulosti, v rozmezí zhruba 50. až 70. let 20. století, kdy si výzkumníci v sociálních vědách začali uvědomovat, že pro popis těch stávajících společností přestávají být dostatečné ty kategorie, které vytvořili jejich geniální předchůdci, jako byly kapitalismus, moderní společnost, industriální společnost, protože to, co zakoušeli a změny, které sledovali v těch společnostech, tím myslím zejména západní Evropu a Ameriku, protože sociální vědy byly značně a jsou stále westernocentrické, tak tam byla prostě spousta nových jevů, které tomu už neodpovídali. Například mizela dělnická třída, rostl význam médií, masových médií, které vlastně byly v tom
obsaženy se od 70. let, potom se objevují nové elektronické prostředky komunikace a uspůsobování mediálního obsahu. A postupně od těch 70. let se v těch diskuzích prosadila jako společensky velmi významná teorie informační společnosti, která právě zdůrazňuje roli informačních technologií vlastně v tom světě, ve kterém my žijeme. Ta teorie informační společnosti, kterou já vám velmi stručně jenom představím, protože je to poměrně důležitý moment v tom dalším výkladu, je úzce propojená jednak s informačními politikami, který vlastně přes ty bestsellery popularizační a přes novináře vlastně využívají tady tu představu o světě. Já potom ukážu nějaký příklady. A je taky úzce spojená s výzkumem digitální propasti, to jsou dílčí empirické studie, které se právě zabývají faktory, příčinami, důsledky, souvislostmi, nepřipojení k internetu nebo neschopnosti internet používat. Já vám tady ty tři trojúhelníky stručně jenom představím, protože oni všechny stojí na jednom jako základním modelu, který se týká toho sociálního vyloučení v souvislosti s neužíváním internetu nebo s neschopností ho používat efektivně. A já si myslím, že ten model je od základu chybný, vám ukážu proč a v čem. Ta teorie informační společnosti byla mezi širokou škálou dalších různých pojmů, kterými se autoři snažili tu realitu, ve které žili, uchopit. Profesor Petrusek, sociolog významný český, vydal knížku, která se mi se jmenuje Společnosti pozdní doby, kde rozebírá asi 100 takových různých označení. A ta teorie informační společnosti se v jednom důležitém momentu liší od všech těch dalších, jako je konzumní společnost, ta průsvitná společnost, technetronní společnost a postindustriální společnost částečně také. A to je to, že ona se stala součástí vnímání světa a zároveň i určitý jako praxe u ekonomů, u novinářů, u lidí. Je to jedna z nejvlivnějších teorií, protože měla obrovský dopad v tom, že byla vnímaná jako odraz něčeho reálného a konkrétní společenští aktéři potom svoje jednání orientovali na základě vlastně té teorie. Mezi popularizátory hlavní patří Toffler s třetí vlnou na začátku 80. let a Daniel Bell s teorií postindustriální společnosti v 70. letech. Ještě to byly oboje vlastně bestsellery, které se prodávaly mimo vědeckou obec poměrně masově ve Spojených státech. A v 90. letech došlo k syntéze v trilogii Informační věk, kterou sepsal Manuel Castells, což je vlastně čtvrtý nejcitovanější, takže to je jako měřítko vlivu, to znamená čtvrtý nejvlivnější žijící sociální vědec a je první nejcitovanější v takzvaný communication science. A ten v těch 90. letech vlastně přišel na 15 z těch stranách ty trilogie Information Age s teorií, která dosud nebyla překonaná a vytváří základní teoretický rámec odkazový v těch dílčích studií. Je to vlastně taková obecná teorie, kterou použijete vždycky, když chcete zkoumat něco v souvislosti s internetem a potřebujete proto nějakou obecnou teorii. A on tam tvrdí, že jsme se stali svědky utvoření nového typu společnosti, který je definován tím, že hlavním zdrojem růstu produktivity se stalo zpracování a vytváření a přenášení informací. A druhým specifikem toho typu společnosti, v něm žijeme, je to, že převažujícím způsobem organizace lidských aktivit se stalo síťové uspořádání a nikoli ta klasická pyramida nebo propojená komunita. A co je pro nás důležitý a proč já to tady uvádím, je to, že vlastně infrastrukturou ty společnosti sítí, to, co umožňuje síťovému uspořádání se realizovat na velký škále ve velkých měřících, jsou právě ty informační komunikační technologie. Ty jsou využívány v ekonomice, v biznesu, v každodenním životě v tak obrovské míře, že to umožňuje těm autorům tvrdit, že internet je látkou, z níž jsou utkány naše životy, což je překlad vlastně úvodní věty té knížky Internet Galaxy od Castellse, v níž domýšlí právě tu teorii například o internetu. A vychází ze základního jako tvrzení předpokladů,
že komunikace je esencí vlastně všeho, co člověk činí, je to definiční znak člověka, kromě schopnosti používat nástroje. A proto, jakmile změníte komunikační nástroj, nebo nástroj získávání, zprostředkování informací, tak se vám promění podstata ty společnosti jako takový. On tvrdí, že internet zasahuje vlastně všechny oblasti našeho života, proto je to využívané jako ten obecný teoretický rámec. Já jsem to takhle jenom velice zestručnil. Z toho plyne jeden důsledek a logický, proto je ta představa digitální propasti jako propasti mezi těmi, kteří užívají špatně a neužívají internet. Tak tím důsledkem vlastně toho teoretického rámce je to, že pokud nepoužíváte internet nebo neumíte ho dobře používat, nebo ty přidružené technologie, tak jste vlastně vyloučeni s tím, jak se veškerá ta komunikace a výroba přesouvá na internet. Jo. Takže ti autoři potom tvrdí, že vlastně ti na tom špatném konci digitální propasti se stávají nebo budou stávat občany druhé nebo třetí kategorie, což je poměrně závažné tvrzení pro širokou škálu oborů, vlastně, který se tady to téma internetu a komunikace dotýká. Já se pak podívám na to, jaký máme důkazy. No. A v 90. letech tady ten vliv toho Castellse, on byl čtený vlastně napříč Silicon Valley, že jo, investoři ho četli hodně, diskutovalo se to v Davosu. A nastoupila vlastně Clinton-Gorová administrativa v 90. letech, která měla vytvoření informační společnosti jako jednou z priorit a rychle následovaly vlastně téměř všechny země na celém světě. Kdybyste si jako prohlíželi strategické dokumenty v 90. letech, tak od Brazílie prostě přes Spojené království, Francii, Argentínu najdete všude nějaký klauzule o přechodu k informační společnosti jako prioritě. Jo. Lisabonská strategie, na který stojí jako základní rámec vlastně současné Evropské unie, v tom ekonomickém pilíři má uvedenou informační společnost pro všechny jako první vlastně prioritu, první bod. A současný ten digitální program pro Evropu 2020 mluví opět o všech jako obyvatelích, o jejich připojení, o nutnosti připojení, o nutnosti kultivace, dovedností práce s těmi technologiemi právě proto, aby v těch nových podmínkách vlastně ty lidé nezůstali pozadu. Jo. Co to je ta digitální propast? Ta digitální propast, nebo to tvrzení o digitální propasti, který se objevuje napříč těmi texty, je tvrzení, že nerovný přístup k internetu je nějaký nový samostatný zdroj sociální nerovnosti, to znamená nějaký nový systém nerovný distribuce zdrojů a šancí, který vyžaduje intervenci a ta vědecká pozornost neustále roste. Já jsem si dal takovou jednoduchou statistiku počtu impaktovaných článků ve Web of Knowledge, který vlastně mají v názvu nebo v klíčových slovech Digital Divide. A ta pozornost, ta relevance toho tématu vlastně v těch vědeckých oborech neustále roste. A kdybyste si procházeli vlastně ty texty, ty politické deklarace, ale zejména ty vědecké texty, ty stovky textů, tak byste zjistili, že ti autoři používají jeden základní jakoby obecný model, ať už explicitně nebo implicitně. A to je model, který jsem jako zobrazil takovýmhle zjednodušeným schématem, že máte vlastně nějaký systém sociální nerovnosti, který vlastně je spojen s určitým systémem distribuce zdrojů, kam nepatří jenom ekonomický zdroje, ale i třeba sociální kontakty nebo nějaké kognitivní schopnosti. A ten systém sociální nerovnosti vám ovlivňuje pravděpodobnost přístupu k té infrastruktuře informačních technologií a ovlivňuje vám i schopnosti nějak kvalitně využívat. A na základě specifických způsobů, takhle závislých právě na té nerovné distribuci zdrojů, potom ty lidé získávají nebo nezískávají benefity díky tomu, že užívají tady ty nové technologie, jako ušetří čas, ušetří finanční prostředky, udrží si určitá přátelství, která jim potom můžou někdy pomoct, když budou potřebovat a tak dál. A to vede k tomu, že ty benefity jsou opět nerovnoměrně vlastně distribuované v závislosti už na ty předchozí vlastně na tom nerovném přístupu, což vede jakoby k začarovanému kruhu, protože to zpětně posiluje ten systém sociální nerovnosti. A takhle vám to vlastně jako rozevírá sociální nůžky. Jo, tady ta
tady podle tohohle modelu. A ti autoři právě, drtivá většina z nich, se nezastavuje pouze u deskripce, ale součástí těch vědeckých článků vždycky v závěru nebo v diskuzi máte nějaký věty, ve kterých vám vlastně tvrdí, že je potřeba intervenovat, že je potřeba ty, kteří to neumí používat, nějak podpořit, zavést programy, které by vlastně ty lidi přivedly zpátky a nějakým způsobem pomohly vyrovnat se s tou překotnou změnou, kterou ta společnost prochází. Tady ten model je teda všem jasný, jo? Je to srozumitelný nad tím. Prostě odtud pak půjdeme dál, tak aby jsme věděli, o čem se teda bavíme, jo? Tak tady jenom znova ten trojúhelník, ty reflexe, to je teda takový základ, na kterým začneme, jo? Co je pro mě zajímavý a co byl jeden jakoby z prvních momentů, který mě vedl k tomu, že jsem se o to téma začal zajímat, byla absence nějaký jako vědecký reflexe toho tématu, která by byla kritická v tom smyslu, že by ti autoři měli distanci od toho, čemu se jako věnují. No, protože jednou z podstatných funkcí sociální vědy je kritika těch stávajících poměrů a poukazování na určitě negativní souvislosti, důsledky. A v tomhle případě ta kritika byla velice vzácná. Já jsem vám tady vybral jako asi 4 knížky, na které jsem jako narazil, které se týkají vlastně tohohle tématu, aspoň částečně, a dole jsou ještě 2 studie, které jako explicitně mají jako odlišnou perspektivu, než je ten dominantní model, který jsem vám jako představil. Ale tyhle autory vlastně nikdo v tom výzkumu digitální propasti jako necituje. Vždycky, když se objeví nějaký hlas, který jde trochu jako stranou toho digitálního modelu a toho mainstreamu, tak vlastně na něho nikdo jako nereaguje a celkově to celý vlastně působí dojmem diskurzu, takového toho Foucaultovského, to znamená soubor nějakých promluv, který je spojen tím, že ti autoři vidí problém jenom určitým směrem, je to jako kdyby si posvítili baterkou a neviděli všechno to, co je ve tmě. A ono to vede k tomu, že některé ty momenty a souvislosti toho tématu, vlastně užívání, neužívání těch technologií ve vztahu k sociálnímu vyloučení nebo nerovnostem, si nedokážou jako uvědomit, anebo je nedokáží vůbec vysvětlit. No. Takže já jsem při procházení těch textů právě narazil poměrně brzo na to, že některé základní stavební kameny ty empirické evidence, to znamená toho datového dokazování platnosti, ty představy toho dominantního modelu, vlastně stojí jako na vodě, že pro ně nemáme jako empirické data, že všichni jako souhlasí s tím přesvědčením, že to tak jako je, ale datový základ pro to není. Minimálně pro to nebylo v době, kdy vlastně byly vyhlášeny a aplikovány ty nejagresivnější informatizační politiky. Který nás teda zrovna jako Českou republiku trochu minuli, protože my jsme ty fondy na to určený z Evropské unie přesouvali efektivně do kapitoly zemědělství. A jedním z autorů, který jakoby nejsofistikovanější a nejkomplexněji promýšlí to téma a ten výzkum digitální propasti a vytvořili taky jednu jako z bezprecedentních syntéz toho dosavadního výzkumu, je holandský sociolog Jan van Dijk, který v roce 2005 publikoval knížku Deepening Digital Divide, prohlubující se propast, kde upozornil na to, že pokud my chceme pochopit vlastně vztah mezi sociální nerovností a tím nerovným přístupem k těm technologiím, tak nemůžeme zůstat u té představy, na kterou se právě omazovaly do té doby ty informační politiky. A to je představa, že stačí vlastně ty lidi vybavit těma počítačema, stačí jim dát to fyzické vybavení a pak už vlastně všechno bude jako bez problémů v pořádku. No. A on rozlišil vlastně v tom přístupu k těm technologiím 4 roviny, které jsou podle něj sukcesivní, to znamená ten uživatel, který vlastně něco činí, jakým způsobem užívá ty technologie, tak vlastně si vždycky prochází 4 jakoby schodkama a až na tom 4. se ten akt užívání s určitou kvalitou jako završuje. Jo. A na každá ta rovina vlastně je nějak specificky distribuovaná v populaci. No. Já vám to hnedka vysvětlím. A tou první rovinou je motivace. Jo, daleko větší motivaci používat ty technologie mají třeba mladší části populace, vzdělanější části populace, lidé, kteří mají povolání, kde pracují s informacema. Jo.
A ta motivace je rovnoměrně rozložená. Jo? A ta část populace, která to neužívá, tak jejím problémem jedním z hlavních je právě, že nemají jako motivaci, nevidí smysl v tom, proč by to měli používat. Až tou druhou rovinou je potom materiální přístup. Vy můžete být motivovaný, pak musíte vyřešit otázku, teda vůbec mít nějaký nástroj. To byl třeba příklad ty 13-letý holky, že jo, z Ameriky, kterou jsem uvedl na začátku, že ona motivovaná byla, ale prostě neměla materiální přístup, neměla prostě zdroje. Tou třetí rovinou je dovednost. Vy můžete mít vybavení, ale musíte taky mít určitou míru nezbytných dovedností, která vám umožní to využívat jako kvalitně. A potom můžete být hodně motivovaný, můžete mít dobré vybavení a můžete mít dobré dovednosti, ale pokud to používáte k nějakým činnostem, které nemají žádný přínos vlastně pro váš život, tak zase ten jako výstup je problematický. A problém je ten, že s každou novou inovací, a víte, že ta rychlost těch inovací se zrychluje na tom poli těch informačních technologií, musí každý z těch potenciálních uživatelů vlastně projít vždycky tím kolečkem znova. Jo. A ten Van Dijk přichází s tezí o takzvaném prohlubování digitální propasti, protože on na základě těch dat ukazuje, že globálně platí, že ty sociodemografické charakteristiky, to znamená minimálně sociodemografické charakteristiky, to znamená to, jak jsou tady tyhle čtyři roviny rozloženy podle pohlaví, vzdělání, příjmu nebo nějakého sociálního statusu, pozice na tom společenském žebříčku, takže jsou zhruba zhodný. Jo. To znamená, že když vám třeba z populace lidí starších 60 let užívá internet, plácnu třeba 15%, tak v populaci mladší třeba 30 let to bude třeba 80%. Jo. A v té populaci těch starších lidí je 15%, třeba jenom 5% lidí zase má dostatečně dobré dovednosti, aby dokázali si vyhledat, zpracovat a nějak efektivně využít informace ve svůj prospěch, když to v tom nižším segmentu, kde jich je daleko už víc uživatelů, je to výrazně větší procento, že to je třeba 20-30% v závislosti jako na měření. Jo. Takže když to vlastně takhle složíte na všech těch čtyřech rovinách, tak se vám vytvoří jako čtyřrozměrný prostor, který vlastně ukazuje, že ty, kteří jsou postižený vlastně již špatnou pozicí v té společnosti, takže mají poměrně špatné umístění v těch různých způsobech řešení na všech těch čtyřech rovinách. Jediná výjimka trochu je ten uživatelský přístup. Já vám stručně ukážu jenom takových jako pár ukázek, pár dat, ze kterých jako něco vyplývá, abyste si udělali představu, aby to nebylo jenom teoreticky, abych taky jako sociolog ukázal nějaký grafy. Tak tady je první graf a to je jenom vývoj v České republice počtu uživatelů v jednotlivých vzdělanostních skupinách podle věku. Tady ta červená čára je průměr za celou populaci, je to statistika Českého statistického úřadu, takže by měla být docela přesná. Podle mých odhadů to může být tak plus minus 5% od reality. A vidíte, že ty mladší skupiny vlastně někdy do 45-55 let už v té době jsou nad tou hranicí. Přičemž v té nejmladší věkové kategorii 16-24 let rozšiřování internetu vlastně dosáhlo stropu už někdy v roce 2008, někdy před 8 lety, a od té doby se zvyšuje jenom velmi pomale a dál už asi růst ani nebude, protože máte vždycky nějaký procento lidí, kteří prostě jsou jako fyzicky handicapovaní, psychicky hodně handicapovaní, jsou třeba psychiatričtí pacienti nebo jsou bezdomovci a tak dále. Takže tam už to daleko neporoste. A vidíte, že v té nejstarší populaci to roste velice pomale. Když jsme se podívali na tu 75+, tak jsem spočítal, že kdyby rostli tímhle tempem, jako mezi těma 10 lety, tak by všichni užívali internet někdy po roce 2100. Což budou jako všichni mrtví v té době, že jo. A tady je samozřejmě velká otázka, jak se to bude jako vyvíjet s časem, a většina těch autorů předpokládá, že vlastně jak ten internet používají ty mladší ročníky, tak postupně ta neuživatelská populace, která je většinou starší, bude jako vymírat nebo se přizpůsobí tomu tlaku, nebo jim někdo pomůže. Ale do té doby právě můžou čelit určitému znevýhodnění. Důležitý je také vidět to, že i v těch mladších vrstvách populace vždycky máte nějaký procento lidí, kteří jsou jako neuživatelé. A tady jsme jenom u otázky toho, jestli mají nebo nemají přístup. Další věc, na kterou se ještě podíváme, jak
jak je rozložení toho, jak dobře to umí používat. No. Takže to je vzdělání. Co se týče pohlaví, tak ty rozdíly v přístupu k internetu podle pohlaví jsou obecně závislí na tom, jak moc v té konkrétní populaci je tradiční rozdělení mužské a ženské role. U zemí, kde jsou ženy jako dosti emancipované a je tam značná rovnost pohlaví, tam nenajdete žádný rozdíly. Největší rozdíly najdete v zemích, kde jsou hodně tradicionalistický v Evropě, to je Turecko, Itálie a částečně i trochu Španělsko. Najdete třeba větší rozdíl mezi Slovenskem a Českou republikou, si myslím. V Čechách se drží ten rozdíl mezi muži a ženami asi na 4%, ale je to daný tím, že máte výrazně nižší procento vzdělaných, technicky orientovaných žen ve starších věkových skupinách. Takže když to rozdělíte podle věku, tak vlastně zjistíte, že v těch mladších skupinách tam ten rozdíl úplně zmizí a v těch starších se právě objeví v souvislosti s tím vzděláním. Jo. Takže to vzdělání tam spíše ten primární nerovnost ve vzdělání mezi pohlavíma. A ty ženy jsou zajímavá kategorie vlastně celkově, protože na úrovni těch dovedností, kterým se dostaneme, vám to při práci s informacemi ty rozdíly úplně zmizí a vyskočí vám a znova se objeví u schopnosti nějak jako ovládat ten nástroj technicky. Vysvětluje se to tím, že vlastně v ženách je v tom našem kulturním okruhu systematicky trénovaný nízký sebevědomí ve vztahu k nějakým technickým prostředkům už od dětství, což potom vede k tomu, že se to takhle projeví v těch statistikách. Jo. Samozřejmě vzdělání, to je spojený s nějakým nerovným přístupem třeba už ve vzdělávacím systému, ale samozřejmě taky s odlišným tlakem na využívání těch technologií na trhu práce. A taky je to spojený s tím, že lidé s nižším vzděláním se s nižší pravděpodobností budou vyskytovat v prostředích, kde jako bude hodně lidí používat internet a ty pokročilé technologie. Jo. My si znáte teorii echo chamber, což je vlastně označení pro tendenci obklopovat se lidmi s podobnými názory a lidmi, kteří jsou vám jako podobní, platí to i na úrovni vlastně vzdělání. A ve vztahu k užívání internetu to potom vede k tomu, že lidé s vysokoškolským vzděláním znají kolem sebe všechny, kteří používají internet a mají tu představu, že prostě všichni používají internet a protože se nikdy s nikým takovým nesetkali. Na druhé straně společnosti to je třeba úplně jinak. No, k tomu ukážu taky pak nějaký data. A samozřejmě příjem, ale ten je odvislý od vzdělání. Od vzdělání a věku. Jo. V těch nejnižších příjmových skupinách vidíte, že v tom roce 2014 používal internet asi polovina populace. Jo. Že máte vlastně věk, kombinaci věku, vzdělání, příjmu mezi těma základníma sociodemografikama, který výrazně určí pravděpodobnost, že budou používat internet. Jo. Ta digitální propad se samozřejmě zkoumá i globálně. Ta rychlost růstu připojených je výrazně vyšší v populacích z ekonomicky rozvinutých zemích, které jakoby utíkají těm ekonomicky rozvojovým zemím, ale tam dochází k revoluci smartphonů v těch ekonomicky rozvojových zemích, které byly bitý na tom, že vlastně neměly rozvinutou infrastrukturu pevných telefonních linek a kabelových sítí. Což vlastně nepotřebujete pro mobilní komunikaci, tam postavíte stožár, musíte mít zdroj energie. Takže k tomu hodíte nějaký solární panely prostě a máte mobilní síť jako za poměrně velice levný náklady realizovanou. A tam rozšíření internetu napomáhá třeba v Africe ještě to, že datové tarify, když využíváte WhatsApp a podobné aplikace, jako Messenger, kde můžete vlastně komunikovat zadarmo, vás vyjdou výrazně levněji, než když si předplatíte normální tarif jako na volání a na SMSky. Jo, obrovský rozdíl. Takže tam právě to využívání internetu je hodně právě hnaný tím, že ten datový balíček vám umožní velmi efektivně volat a komunikovat vlastně za náklady, na které byste se nikdy nedostali, kdybyste využívali klasický tarify. Takže tam teďka zejména v Africe je velký boom, který tady ani není ještě zaznamenaný. Tak, to bychom měli teda ten obecný obrázek jenom o tom připojení fyzickým. Když se podíváme na tu motivaci, tak nám tady vyvstanou první problémy toho dominantního jakoby modelu. Jo. A je poměrně zajímá jako typologie lidí podle ty motivace. Já jsem z toho vybral tři takový ty typy, které jsou právě problémové ve vztahu k tomu modelu. První jsou odpadlíci. A to jsou lidi, kteří vlastně internet používali a už ho nepoužívají. Stabilně ve všech populacích je jich někde mezi 4
a 6%. Značná část z nich, tam je důvodem vlastně nějaká změna ekonomických podmínek nebo přestěhování, ale je tam i prostě nějaké rozčarování, co se týče užitelnosti toho média, prostě opuštění, jako když si koupíte nový vysavač a zjistíte, že je k ničemu, jako prostě dál nepoužíváte a budete dál třeba zametat. A nebyl dobrý příklad, ale budiš tam pochopitelný. Tou druhou kategorií jsou vyhýbači, což je jako zajímavý. A to jsou lidé, kteří žijí v domácnosti s někým, kdo ten internet používá. Oni vlastně mají jakoby možnost fyzického přístupu, ale přesto ho jako nepoužívají. A ještě před 12, 15, 10 lety tahle kategorie byla zajímavá tím, že tam bylo hodně manažerů a lidí z vysokých jako sociálních pozic, kteří na užívání internetu a na e-maily měli asistentky třeba. Jo. Takže to úplně nekorespondovalo s tím obrazem. Tahle část populace už jako zmizela, tam už se mezi těma neuživatelama i asi neobjevíte. Možná velmi, velmi vzácně, jako jednotlivý případy. A třeba v roce 2008, což jsou takový data, kde jsem, nevím, jestli v těch novějších se to dá nějak odvodit, nevím, jestli jsem to jako aktualizoval, byla asi čtvrtina neuživatelů, z těch českých neuživatelů žilo v domácnosti vlastně s uživatelem. A to chcete vysvětlit, když ten internet má mít tak jako pozitivní dopad na ten každodenní život, velice obtížně. A tou poslední problematickou skupinou jsou takzvaní skutečně odpojení, anglicky truly unconnected, a to jsou lidi, kteří vám tvrdí, nepotřebují to, nechci to, v současné době v těch ekonomicky rozvinutých zemích s nejvyšším počtem jako připojených populace, připojených lidí vlastně k internetu, jako Spojené státy, Švédsko, částečně samozřejmě Česká republika, Británie, je to nejčastější důvod. Jo, tam prostě se to už zastavuje, ten růst, v Americe už se prostě zastavil fakticky ten růst počtu uživatelů. A ten zbytek té populace, který ho nevyžívá, vám řekne prostě, já to nepotřebuji, já to nechci, dejte mi s tím pokoj. Jo. A zase je otázka, jak to vysvětlíte. Včera 2008 to byla 3/4 uživatelů, teď to bylo někde přes 4/5. Jo. Většinou se tady tyhle populace, já se k tomu ještě dostanu zase, vysvětlují tím, že je to nějaká racionalizace, ospravedlnění, to, že oni jako nepřiznají nebo nechápou svoji situaci, jsou třeba v nějaké horší životní situaci, nechápou, že by mohli být v lepší situaci, pokud by ten internet používali. Jo. Používá se ta metafora, že o kyselých hroznů z těch ezopových bajek při tom vysvětlování, anebo teorie kognitivní disonance od Festingera, jo, pro vysvětlení vlastně tady toho postoje ve vztahu k tomu chování. Jo. Ta racionalita vlastně těchto tří skupin je klíčová vlastně pro udržení toho dominantního modelu. Pokud vy řeknete, že alespoň část z nich se chová racionálně, tak to velmi obtížně jako obhájíte ten model, že vlastně ty lidi, kteří neužívají internet, jsou nějak jako znevýhodnění. Když se podíváme na dovednosti, já jsem vybral jenom strašně starý data, když tady ještě bylo ministerstvo informací, tak udělali obrovský megavýzkum prostě informační gramotnosti, kde se ptali na nějaké jako dovednosti, jenom ano, ne, které souvisí s využíváním internetu, jako používá schopnost použít elektronickou poštu, poslat soubor a zveřejnit soubor na internetu. Vidíte, že ty dovednosti jsou poměrně jako triviální. Nejsložitější jsou asi ty poslední dvě, jako vysvětlit cookie a nakonfigurovat internetové připojení. Možná je vytvořit pravidlo pro příchozí e-mailovou zprávu, ale jinak všechno, co je nad tím, je vlastně jako pro většinu z vás asi docela jako triviální záležitost. Jo. Nicméně, když to sečtete, když byste za každý kladnou odpověď dali jeden bod, takže by vám vyšla škála 2, 4, 6, 8, 10, 0 až 10, tak zjistíte, že je tam poměrně značná část jako lidí, třeba tady to je asi pětina uživatelů, který vlastně maximálně na 4 věci ty nejjednodušší z toho odpověděli ano, že jo? Což je třeba to, že umí jenom vydat informace, použít elektronickou poštu, ale už neumí třeba přiložit soubor, nebo si neumí změnit domovskou stránku v prohlížeči a podobně. Což byl třeba obrovský problém centrum, CZ, protože před pár lety, já nevím, jak je to v současnosti, měli většinu trafiku, který jim přicházel na stránky tak, že lidi psali do vyhledávače seznam.cz, centrum.cz, tak se dostávali na seznam, což vlastně prostě seznam měl příjmy z reklamy a centrum se nepodařilo vlastně jako s tom konkurenčním souboji je porazit. Jo. A já jsem to sečetl, viděl jsem to, že dvěma, a takhle máme vlastně v té nejspodnější části procenta lidí, ale to není moc vidět, se omlouvám. A tady tohle jsou lidi vlastně s výbornýma znalostma v české populaci, je to podle roků, jo, protože ten soubor byl asi 10 000 lidí,
úplně šílený soubor, takže je možný to rozdělit podle roků. Tady vlastně máte ty nahoře, který to používat jako neumí, jo, skoro vůbec z těch uživatelů. Jo. A vidíte, že žádný jako drastický přelom, že by tady někde byla nějaká digitální generace nějakých jako mladých, kteří prostě to umí perfektně a ty staří vůbec tady jako se nekoná, nic tady jakovýho prostě není. I mezi těma nejmladšíma je značná část těch, který prostě ten internet jako neumí skoro používat. Dělají si tam pár jako rutinních věcí, ale kdyby dostali za úkol ověřit nějakou informaci nebo najít si něco, co by mělo pomoct, nebo třeba něco, já nevím, prodat, tak už by s tím trošku jako zápasili, měli by s tím, minimálně trochu by s tím zápasili, měli by s tím problém. Jo. V Evropě obecně platí to, že ty internetové dovednosti, dovednosti práce s internetem jsou výrazně nižší právě u těch částí populace, který by je potřebovali nejvíc, který jsou právě nejvíc ohroženi to sociálním vyloučením nebo jsou právě na spodních patrech toho žebříčku. To jsou nezaměstnaní, lidi s nižším vzděláním, starší jedinci nebo důchodci. Jo. Tady vlastně tady tenhle sloupec je vždycky jako procenta těch, kteří skórovali v tom dotazníku, jakože mají nejvyšší ty dovednosti. A tady máte vlastně průměr, nejnižší, promiň, tady máte průměr Evropské unie a vidíte, že ve všech těch kategoriích vlastně je to výrazně menší, tady ta část těch, kteří to umí používat aspoň na nějaký jako zhruba střední úrovni. Jo, tam vždycky záleží samozřejmě, jak to změříte, na tom není žádný konsenzus, ta věc se celá strašně vyvíjí, ale ten základní vzorec těch rozdílů je tam poměrně jasně patrný. Jo. Tohle je výsledek jediný snad studie kvalitní, která se pokusila změřit část těch dovedností práce s internetem, který se nazývá jako strategický, a to je schopnost strategicky využít internet vlastně ve svůj prospěch, tak aby se nějak zlepšili svoji pozici ve společnosti nebo zlepšili kvalitu života. A dělali to tak, že vybrali nějaký reprezentativní soubor lidí, který vlastně posadili před počítač, kde byl nějaký jim známý prohlížeč a prostředí známý jim. A oni dostali úkoly asi ze 4 oblastí, z ekonomické oblasti, z oblasti vlastně nějaký občanský, politický a potom myslím zdravotní. To znamená, že měli třeba zjistit, jestli lék, který chcou dát svému dítěti, se může podávat s jiným lékem, který jejich dítě už bere. Jo. Nebo měli zjistit, jestli mají nárok na tu a tu jako dávku sociální, prostě třeba příspěvek na bydlení, jo, od státu ve své situaci životní. Nebo měli dostali nějaký soubor názorů, jako politických, které by měli a měli na základě toho pomocí internetu vybrat politickou stranu, která vlastně nejlíp jako reprezentuje ty názory. A pak myslím si měli ještě najít zaměstnání, případně mají nějakou kvalifikaci. A oni vlastně měřili úspěšnost, čas, neúspěch a tak dál. A rozlišovali tam právě taky, měřili tam to, jak oni dobře technicky zvládají ten nástroj, jak umí dobře pracovat s informacemi, jak to umí dobře využít. A očistili pak ty vzájemné vztahy vlastně s těma sociodemografikama klasickýma, využili k tomu pas analýzu pešinkový model, což asi většina z vás tady z bakalářského studia, tak to asi neznáte. Ale vlastně tady ty údaje mezi tím jsou klasický jako očištěný korelační koeficienty, které udávají od minus jedničky do jedničky vlastně sílu těsnosti vztahu těch proměnných, která je očištěná o vztahy s těma ostatníma proměnnýma. A jim vyšla zajímavá věc, která jde proti vlastně ty intuici toho, jak to bylo chápané dosud, že věk je pozitivně vztažen vlastně ke schopnosti nějak jako využívat ty technologie pro svůj vlastní prospěch, to znamená, čím jste starší, tím jako máte lepší schopnost jenom díky tomu svému věku to využít. Ale je tam velmi silný negativní vztah k těm operačním dovednostem, které jsou zase jako předpokládají to, že potom to nějak využijete ve svůj prospěch. Jo? To znamená, že ty starší lidé by sami o sobě jako dokázali líp využívat ty technologie tak, aby z nich něco dostali, jako co se týče kvality jejich života, ale brání v tom vlastně ty průměrně nižší schopnosti ten nástroj nějak jako technicky zvládnout. Co je tady na tom schématu zajímavé je, že počet let, který člověk užívá internet a intenzita užívání internetu, to znamená počet hodin na internetu týdně, nemají vlastně ke schopnosti používat internet ve svůj prospěch ke zlepšení nějaký kvality života vůbec žádný vztah přímý. Ten tam mají pouze prostě vzdělání, věk a
částečně ta zkušenost internetu přes to technické zvládnutí, který tam má poměrně silný vztah. No. Tady ta celá věc a oblast těch strategických dovedností je vlastně klíčová. Jo. My bychom měli mít poměrně solidní důkazy o tom, že vlastně ta část populace, která má vysoké schopnosti jako dovednosti práce s těma technologiemi, dokáže je nějak dobře zužitkovat ve svůj vlastní prospěch tak, aby se umístili líp na tom společenském žebříčku nebo aby si udrželi minimálně svoji pozici. Ale kromě vlastně týhle ještě asi dvou, tří studií dílčích, takhle obecně zaměřených, vlastně my nemáme jako nějaký empirický data, který by tohle potvrzovali. Jo? Ty ostatní výsledky z těch jednotlivých oblastí, jako je sociální život, nebo ekonomická oblast práce, kariéra, nebo politické chování, tak takovýhle obraz vlastně jako obecného dopadu internetu na zlepšení kvality života v těch oblastech úplně jako nevykreslují, jo? Ale je to tam trošku složitější, já se k tomu ještě hnedka dostanu. Tady jsem jenom hodil přehled toho, kdo teda využívá internet víc častěji, co se týče času, kdo tráví na internetu víc času. Jsou to mladší muži, vysokoškolský vzdělaní, studenti, zaměstnanci, díky času v práci, nezaměstnaní a zkušenější uživatelé. Ale ten čas samotný vlastně teda nemá jako o sobě nějaký význam. Jo? Když prostě budete hrát nějaký solitérní počítačový hry na internetu, tak prostě z hlediska té teze, té základní vlastně úvahy, o které přemýšlíme tady dneska, to nemá žádný vliv. Tady to je taky asi šílená tabulka, vám se to jenom vypíchnu to důležitý, protože byste se v tom zorientovali možná dlouho. Tohle jsou procenta lidí v těch jednotlivých skupinách, ženy, muži, lidi se základním, středním, vysokým vzděláním a věkové skupiny, kteří každodenně vykonávají tady tyhle online aktivity, tam jsou takový kódový jako označení, je to posílání e-mailu, instant messaging, telefonování přes internet, repostování vlastně na sociálních sítích, vytváření vlastního obsahu, sledování novinek. Sledovali jsme asi 30, jo, protože to bylo součástí vlastně světového projektu o internetu, který v Čechách vlastně vytvářel jak mezinárodně srovnatelné data o užívání internetu. A tady jsou vlastně zajímavé zjištění, to jsme už na úrovni to usage, toho užívání samotného, který ty autoři využívají tak, že právě tvrdí, že lidi s vyšším vzděláním, což je vlastně věc, která je nejblíž vztažená k příjmu a k sociální pozici, daleko častěji než lidi s nižším vzděláním a z horších pozic používají na internetu právě takový jakoby funkce a činnosti tam vykonávají, které jsou pravděpodobně vztaženy k nějakému jako benefitu. No, to znamená, je tady to, že čtou zprávy, že by měli být líp informovaný o tom, co se děje a je třeba o zdravotních věcech, že jo, nějaký, jako co by člověk měl, neměl dělat a tak. A mají častěji vlastně ekonomické aktivity zastoupený. Tady to není moc vidět, ty ekonomické aktivity, oni vyskočili, když jsme se podívali jednou týdně a měsíčně, jsem tam vyhodil, aby jsme to neměli moc. A tam to docela jako vyskočí nahoru. A u těch nižších vrstev vám vlastně vyskočí hledání práce, protože tam víc jako nezaměstnaných, anebo je tam větší fluktuace pracovních pozic a hraní her, což je jako zábavný obsah. Jo. A obecně z těch mezinárodních srovnání, co se týče těch činností na internetu, vychází, že jedinci právě s vyšším statusem používají častěji právě takový ty seriózní, vážný činnosti a jedinci s nižším statusem používají spíš ty zábavné činnosti, jo, u kterých se předpokládá, že nemají nějaký jako vliv na kvalitu života. Jinak co se týče věku, tak je tady akorát jedna zajímavá záležitost a to je to, že u té nejmladší populace se vlastně internet stal součástí každodenní komunikační rutiny. Je úplně jako velmi silně včleněn do té každodennosti. Není to něco, co děláte prostě jednou za týden za 14 dní, ale máte tam 3/4 populace v té nejmladší věkové skupině, která používá instant messaging prostě víckrát denně. Jo. A social networking sites, a ty jsou tady jako Facebook, že jo, v Čechách fakticky, jo, 4/5 tady z té věkové skupiny. Jo. Tak to by byl takový základní jako přehled toho vyplnění vlastně těch 4 úrovní toho přístupu a načrnutí těch základních problémů, které už s tím byly spojený. To jsem vám říkal jednak teda proto, bychom si to pak mohli zkritizovat vlastně z hlediska adekvátnosti toho modelu, ale taky proto, aby když budete dělat jakýkoliv téma nebo jakýkoliv zaměstnání, který bude nějakým způsobem spojený
s nějakou internetovou populací, tak abyste si neustále jako v hlavě nosili dvě věci, a to, že ta populace není homogenní a že tam jsou obrovský rozdíly ve schopnosti ovládat ten nástroj. Jo. A jsou tam taky obrovský rozdíly v nějaký rutině. Třeba obrovský problém pro výzkumníku je online dotazník. Jo, protože my ještě nevíme, nebo pořádně se neví, kdo všechno má tendenci odpovídat na ten online dotazník, a většinou jsou to lidi, kteří jsou tak specifický, že vlastně to není vůbec reprezentativní, jo, že to je výrazně méně reprezentativní, než kdybyste běhali po ulici a nějak náhodně tam jako odchytávali ty lidi. Takže tohle je důležité prostě mít na paměti, že převažující způsobem užívání internetu je nějaká rutina, že v té populaci uživatelů je velké množství lidí, kteří prostě přijdou, podívají se, přečtou si Blesk, zkontrolují schránku, kde budou mít několik e-mailů prostě se smějícíma se koťátkama, a tím to prostě jako končí. Jo. A tohle je prostě mít potřeba na paměti, kdyby teda nějaké aplikace, nebo budete nějaký online dotazníky nebo cokoliv, byste dělali, co s tím prostě souvisí, tak je tohle potřeba mít na paměti. Jo. To, k čemu se dostaneme teď, ta druhá část vlastně té přednášky, by vás měla trošku jako ten přínos, kromě toho samotného obsahu, kultivovat jakoby v tom, když pak budete ve svých pracech, nějakých studentských, nebo který se týká internetu, dneska se tomu internetu obtížně vyhnete u jakéhokoliv tématu, tak abyste měli na paměti určitý jakoby základní předpoklady nebo předsudky, se kterýma pracuje většina těch výzkumníků jako s něčím normálním. Jo. Já když jsem prošel několik stovek těch článků odborných, který vlastně se zabývají tématem digitální propasti, tak jsem identifikoval asi 7 základních jako problémů, který vlastně ten výzkum sebou nese a není si jich jako vědom. A kdyby je začlenil do toho modelu, tak by musel přijít úplně s nějakou jinou představou o tom vlastně, co ty technologie ve vztahu k sociální rovnosti znamenají. Jo. První už jsem zmínil, to je, že máme velice slabý důkazy o tom, že by internet sám vlastně přinášel nějaký benefity. Jo. Naopak, když se podíváme napříč vlastně tím ekonomickým životem, sociálním životem, politickým využíváním internetu, tak zjistíme, že ty benefity, které vlastně internet lidem přináší, jsou závislí na předchozích schopnostech a motivaci toho člověka v té dané oblasti. To znamená, v oblasti sociálního života vám internet umožní udržovat si obrovskou síť přátel a výborně se s nima koordinovat za předpokladu, že už jste předtím byli hodně sociabilní a otevření a měli jste hodně přátel. Pokud jste prostě plaší sociálně izolovaný, tak vám ten internet prostě až tak extra jako nepomůže. Jo. V politické oblasti zase, pokud už ten člověk má nějaký jakoby sklon k tomu být politicky angažovaný, nějak se politicky projevovat, tak mu ten internet je úžasným novým nástrojem, který mu to umožní a otevře mu nový obzory a zvýší mu tu kapacitu nějaký politický jako účasti na té společnosti. Ale u lidí, kterým prostě je politika jako lhostejná, tak ty nechá chladný. Jo. Až na výjimečný případy, teda, kdy se jich to vlastně bude osobně dotýkat, jako jsou třeba prezidentské volby, tam ten vliv internet na tu mobilizaci té populace zřejmě má, nebo u podobných otázek, které se týká nějaký identity osobní a toho každodenního života, vnímání sama sebe v té populaci a tak dále. Další zajímavá věc je, že ten výzkum digitální propasti vůbec nenavázal na poměrně bohatý jako předchozí výzkum, který se zabýval dynamikou šíření jako novinek populace, to je takzvaná teorie difuze inovací. Je strašně jako zajímavá a impresivní prostě teorie, která má za sebou 50 let obrovského zájmu a dat, a která velice dobře vysvětluje dynamiku vlastně šíření jakýkoliv novinky v populaci, od nového slova, nové technologie nebo toho, jak třeba ženy nosí kabelku. Tam byla spousta studií třeba v 80. letech na šíření počítačů a aplikací a ty věci na to vůbec jako nenavázaly. Jo. Další tím problémem, který tady ani nemám jako zmíněný, je, že se ten internet hodně redukuje na, nebo vůbec komunikace se redukuje jako na internet, nebo získávání informací. Jo, to tady v Brně třeba vypichuje Jakub Macek na Fakultě sociálních studií, tady tenhle moment, kdy pokud vy vlastně zahrnete ostatní informační zdroje nebo ostatní kanály, tak najednou ten obrázek toho vyloučení není tak hrozný. Na přelomu vlastně 90. let a minulého desetiletí například
výrazně větší části populace ve všech těch zemích používaly mobilní telefony ke komunikaci. A mobilní telefony znamenaly určitou revoluci v sociálním životě a v koordinaci vlastně těch lidí mezi sebou a v nějaký pracovní efektivitě a tak dál. Ale nikdo se tím nezabýval z vědců. Jo. Všichni prostě řešili internet, protože internet byl v té teorii informační společnosti, mobil tam prostě nebyl, tak prostě tam byla určitá jako slepota vůči mobilu. A mobil začal zajímat až v době, kdy se stal nosičem právě internetu v současné době. Jo. Další takový problém je, že oni předpokládají právě to, na co jsme narazili u ty motivace, nějakou univerzální potřebu internet jako využívat. Jo. Podle mě jedním z těch příčin je to, že pro ty vědce, kteří to zkoumají, má internet obrovskou přidanou hodnotu. A pokud byste jako vědci nepoužívali internet, tak byste byli diskvalifikovaní úplně, dneska to prostě nejde bez toho. A nějakým způsobem se tahle dílčí životní zkušenost přenáší prostě na ostatní části populace. No. Ta teorie difuze inovací ve své kritice to nazývá jako proinovační předpojatost. Jo. A to je určitá předpojatost vědců, kteří se zabývají šířením novinek v populaci, založená na přesvědčení, že inovace by měla být rozšířena, přijata všemi členy toho sociálního systému, že by se měla rozšiřovat rychleji a že by se neměla ani předělávat, ani odmítat, jo, což tady jasně vidíme. Tu konstrukci univerzální potřeby vidíme třeba v otázkách jako v dotaznicích, proč nepoužíváte internet. Jo, vidíme ho právě v tom vysvětlování těch odpovědí, já to nepotřebuju. Jo. A vidíme to taky v tom, že ten obraz té populace neuživatelů nebo slabých neuživatelů se hodně očišťuje, takhle jako nazval, v tom, že se zdůrazňuje, že to jsou především starý, neúspěšný, vyloučený lidi a vůbec se tam nebere v potaz, že tam jsou určitý části jako populace, který to jako nepoužívají a jsou třeba mladý, jako třeba stabilizovaný, jako úspěšný relativně, nevím, jestli už jsou dneska jako třeba bohatý nebo úspěšný z hlediska jako ty společnosti jako většinový. Ale tohle je prostě část, se kterou oni jako nedokážou jako pracovat. Jo. Očividný se to stalo, když vlastně ta představa, že ten člověk musí používat pořád ty nové aplikace, aby prostě jako z toho měl ten benefit, byla aplikovaná v případě Facebooku, protože užívání Facebooku není tak sociodemograficky specifický jako přístup k internetu. Jo. Já třeba mezi známýma programátorama, který pracují prostě v velkých firmách, jsou to manažeři, kteří prostě vydělávají přes 100 000 a podobně, tak ti prostě Facebook jako nepoužívají. Jo. A jakmile byste vzali používání Facebooku jako určitý indikátor, jo, tak by dopadly jako problematicky. Kdybyste třeba měřili jejich dovednosti pomocí nějaký široký škály aktivit, tak by dopadly jaké třeba problematicky. Používají telefon, e-mail, a pak prostě jako vnitrofiremní poštu a programujou, že jo, umí třeba databáze, ale nějaký jako extra aplikace, nepoužívají smartphone, třeba nemají některý z nich. Jo. V některých částech populace se nepoužívání internetu začalo stávat součástí jako habitu, kterým jakoby se vyjadřuje příslušnost k určitý vrstvě. Jo. Třeba na uměleckých školách nebo mezi určitou částí třeba architektů, když řeknete, že jste prostě na Facebooku nebo příliš ostentativně používáte tyhle technologie, tak jste trošku jako vyloučený, jo, z toho. Ale nějaký studie na tohle právě jsem pořádně nenašel, protože vím to takhle jenom, co jsem se diskutoval třeba, co jsou pražský ty umělecký školy, že tam v určitých kruzích prostě takhle jako funguje. Jo. Zajímavý potom jsou psychologické výzkumy neužívání internetu, který prostě používají pojmy jako technofobie nebo computer anxiety, teďka nevím, jak se to řekne česky, jestli někdo, anxiety, odcizení, úzkost, jasně, úzkost počítače, jo. A zase sledují, jako, jak to odstranit, jakým jako terapie na to a tak dál. Čímž vlastně oni dělají z těch neuživatelů někoho jako nenormálního, někoho deviantního, kdo vlastně jako zůstává pozadu a nechápe vlastně tu svou situaci v dnešním složitém světě. Jo. Tam byla pro mě zajímavá, tady se dostáváme k ty kritické teorie, zajímavá motivace nebo zajímavý přístup k klasické kritické teorie, třeba frankfurtské školy, která tvrdila, že vlastně neexistuje žádná teorie společnosti bez nějaký implicitní normativity. To znamená, vy nemůžete udělat žádnou obecnou teorii, která by nepředpokládala určitý stav společnosti jako žádoucí, protože i když to budete jenom jako popisovat a říkat, jak to funguje pěkně a že je potřeba, aby to fungovalo líp, tak už tím vlastně říkáte, že ten systém je dobrý a že jako takhle, jak funguje, to jako v pořádku. Jo. A v
tomhle případě, když my se podíváme na všechny ty texty vlastně těch výzkumníků, digitální propasti, tak co je důsledkem vlastně toho uzavření digitální propasti, odstranění toho problému, po kterém všichni volají. Jo. Víceméně implicitně nebo explicitně v těch textech najdete jako sdílený, často teda nejčastěji tichý určitý přesvědčení jako normu, normativitu, jako představu o tom, že vlastně tím vyřešením bude plně informatizovaná společnost, když bude každý vlastnit technologie a bude věnovat dostatek času jejich užívání, učení se novým těm digitálním dovednostem a seznamování se s novinkama na tom poli těch technologií, aby tak by jako prostě nezačal zase propadat někam jako dozadu. No. A pro mě třeba samozřejmě to využívání těch technologií je funkční a jako chápu to pozitivně. A pro většinu z vás asi taky. Ale je důležité si uvědomit, že využívání nějakých nástrojů je součástí určitého jako životního stylu. Je to součást jako kultury, je to kulturní projekt. Jo. Není to nic, co vědecky prostě můžete obhájit, že je něco, co jako je nezbytný. V té chvíli se vlastně svá stává totalitář, který jako nutí určitou část populace, aby se přizpůsobila určitému životnímu stylu. Jo. Zajímavý je to, když se podíváte na empirický data o tom, jestli ti nepřipojení nějak jako se vnímají, jako že jsou znevýhodněni. A jako moje oblíbená ukázka je od jedné americký vědkyně Lynette Kvasny, která dala jako diskurzivní analýzu na základě rozhovoru s důchodcama. A dělala rozhovory s důchodcama, kteří prostě chodili do antikvariátu a ptala se jich, proč jako nenakupují na Amazon. A v tom článku je jako rozkošný to, že ona vůbec nedokáže vysvětlit to, že oni odpoví, že se nic nevyrovná návštěvě místního obchodu klábosení s těma stálýma zákazníkama a procházení regálu, že oni ten internet prostě nechcou a nepotřebují, protože jsou takhle jako spokojení, se to líbí ten život. Jo. A v rámci toho dominantního modelu prostě to prostě ona vůbec nedokáže jako vysvětlit. Jo. V Británii v poměrně nedávném výzkumu jenom 14% těch bývalých uživatelů, to jsou lidi, kteří s tím mají nějakou zkušenost, to znamená ví, o čem mluví. Jo. Souhlasila s výrokem, že by s pomocí internetu každodenní činnosti zvládali líp. Jo. A polovina ex-uživatelů dokonce tvrdila, že jim bez internetu líp. Tam to pořád dokážeme ještě zdůvodnit nějakým těma kyselýma hroznama samozřejmě, ale není to úplně jako intuitivně asi jako dostatečný a vědecky průkazný takováhle argumentace. A my se pak podíváme, ukážu ještě český data, jsem se zkusil zeptat nějakým relativně jako srozumitelným průchozím způsobem v šetření, který jsme dali 2014 v Čechách, neuživatelů na to, jestli se nějak cítili znevýhodněni v různých oblastech života na základě toho, že neužívají internet, jestli se prostě potkali s tím, že jako to pocítili jako znevýhodnění. Jo? A tam prostě zhruba tři čtvrtina těch lidí odpovídala neuživatelů, že prostě necítí žádný zhoršení ani zlepšení kvality života. A pak je jedna ještě zajímavá věc, a to je obrovská výzva pro vlastně sociální komunikační vědy v současnosti, protože ty vědy jsou hodně individualistický v tom smyslu, že pracují s předpokladem, že ty lidi jsou prostě ty kuličky v tom pytlíku, které vy tam nějak jako náhodně taháte, ale jinak jsou izolovaný. Jo. A většina těch faktorů, stejně jako ty, co jsme si ukázali v těch grafech, jsou vlastně jako individuální faktory, nějaké individuální charakteristiky. Jo. Oni, když vysvětlují vlastně ten problém výzkumníci, tak se soustředí na sociodemografika, postoje, motivace a tak dále. Nejsou schopní podchytit sociální kontext a to prostředí, ve kterém ty jedinci žijí. Ono se to dělá velice obtížně s dotazníkovým šetřením. Jsou nějaký způsoby, ale jsou velice nároční. Zaberu vám prostě půlku dotazníku, takže se pak nemáte prostor zeptat už na co potřebujete. A jiné metody nějakých jako reprezentativních šetření jsou značně jako omezený, protože potřebujete vždycky zmapovat celý to sociální prostředí a to je v reálných podmínkách velký problém. Jo. Co tam chybí vlastně z pohledu na tu uživatelskou praxi je to, že ten internet je něco sdíleného, podobně jako se třeba v Indii nebo v Jižní Americe často ty technologie používá víc lidí jako naráz a sdílejí si jeden ten nástroj. A s těma západocentrickýma otázkama, které se vás ptají na soukromí vlastnictví a soukromí používání ty technologie, byste tam moc neuspěli. Že OSN třeba začlenila do odhadů počtu uživatelů právě odhad nějakého množství na základě kultury sdílení. To znamená, jak moc se tam ty technologie jako sdílejí v té populaci, kolik lidí vlastně používá třeba jeden ten smartphone nebo připojení k internetu. Jo. A co je zajímavé, že oni třeba jako přehlíží ty obsahy komunikačních těch online činností. Jo. My jsme se dívali
na tu tabulku, která tam vlastně ukazovala ty online činnosti, tak oni se strašně soustředí jako na ty seriózní versus zábavný. Ale úplně jim jako mizí z hledáčku to, že vlastně téměř všichni téměř stejně bez prokazatelných rozdílů věku a není tak velký rozdíl u vzdělání, používají ty základní jako komunikační prostředky, jako je e-mail. No. A částečně to platí i o instant messagingu, že jo, tam třeba vidíte, že podle vzdělání tam není jako rozdíl. A my nevíme, co je jako obsahem toho. Jo. Takže vy třeba nemusíte perfektně umět opravit počítač nebo připojení, nebo nemusíte prostě, si umět na internetu hledat zaměstnání. Pokud k tomu využijete někoho známého, někoho vaší sociální síti, což už je zase přes tu komunikaci, a ten výzkum to prostě neodhalí. Jo. A poslední zajímavý tady v tom vlastně koncentraci na toho jedince nebo z omezování pohledu se jako na lidi jako vlastně na nějaký izolovaný entity je to, že ti neuživatelé nejsou většinou nějaký jako izoláti, že by žili jako izolovaný zase entity. Oni používá, vlastně část z nich používá internet přes někoho vlastně jinýho, mám teda snad hodil anglický slide, a přes někoho jiného vlastně ve své sociální síti. Jo. V Čechách 7 z 10 vlastně českých neuživatelů zná někoho, kdo by za ně poslal e-mail, vyplnil online formulář nebo jim našel něco online, pokud by ho o to požádali. A třetina neuživatelů vlastně pravidelně využívá využívá někoho, aby vlastně využil za ně internet. To znamená, tyhle lidi bychom z té statistiky vlastně měli odstranit. A kdybychom to hodili do globálních statistik, tak by nám to hodně změnilo ty obrazy v těch různých zemích na základě toho, jak je v těch zemích míra vlastně sociální izolace. Jo. Když se podíváme v Čechách, kolik lidí je tam skutečně nepřipojených, to znamená, že nemají nikoho, kdo by vůbec ani za ně ten internet použil v případě, že by to potřebovali, tak zjistíme, že to je jenom 5% populace a jsou to lidi s průměrným věkem 72 let, kteří žijou osamocení v domácnosti a mají velmi nízký příjem. A tam je primárním problémem vždycky jako sociální izolace. Vychází to i z těch amerických dat, že u těchto lidí je spíš tím problémem nějakého jako zapojení a štěstí a tak dále prostě v životě nebo uplatnění, jako ta sociální izolace a ne primárně to, jestli používají nebo nepoužívají jako internet. Jo. Tady jsou ještě nějaké další prostě data, které jako ukazují, jak jsou ty procenta jako toho delegovaného připojení. V angličtině se používá termín proxy use, vlastně v Británii a ve Spojených státech, kde to myslím použili, protože jsem právě jim tenkrát vykládal, že by to měli jak měřit, protože to jako může přijít strašně zajímavý data. Tak, takže ten obrázek, že vlastně jako ty neuživatelé by automaticky měli být znevýhodněný, není asi jako úplně v pořádku. Nicméně my nemůžeme ani říct, že ten internet jako nic nedělá. No, máme poměrně velké množství dokladů z různých oblastí jako společenského života, jako empirických dokladů, které nám ukazují, že ten internet opravdu něco pozitivního přináší. Jo. A když jsme se zeptali, jsou dva způsoby, jak to můžete měřit, ten je objektivní, ten má svoje problémy a nějaký plusy, mínusy, a druhý jako subjektivní, že se ptáte přímo těch lidí, ten má jaké prostě svoje plusy, mínusy. My jsme zvolili ten subjektivní, aby jsme dostali poměrně komplexní obrázek ze strany těch lidí, který jinak v tom výzkumu poměrně chybí. A zeptali jsme se uživatelů a neuživatelů zvlášť, když se zamyslí nad tím, jak internet změnil vlastně jejich život, nebo jako na základě zkušenosti jako z posledních let, aby jsme to nějak jako přímo neříkali v posledních třech letech, pokud třeba ta změna proběhla před 4 rokama, tak jak ovlivňuje to jejich používání internetu následující oblasti vašeho života. A dostali škálu minus 5 až plus 5, minus 5 bylo výrazně horší, vlastně život, jejich život kvůli internetu, a plus 5 je výrazně lepší. A nula je žádná změna, měli to na tabletech, protože to byl computer assisted interview. A na základě pilotu to vypadalo, že ty lidi tomu jako rozumí, že jim to je docela jako srozumitelný, že ví, na co odpovídají. A ty procenta nás poměrně jako překvapily. Tady jenom ještě výčet toho, co jsme se jako ptali. Jsou tam tři položky na informovanost o tom, co se děje včera v zahraničí a v lokalitě, ve které ten člověk bydlí. Pak je zapojení do veřejného života, kontakt s úřadama, kontakt s rodinou a s přáteli známými,
celková finanční situace a kariéra, to jsou asi ekonomická dimenze, a potom nějaká spokojenost, štěstí, koníčky a celkový pocit spokojenosti s životem. Jo. A ty modrý, světle modrý, tmavě modrý oblasti jsou vlastně ty odpovědi, které jsou nad nulou, to znamená, to jsou vlastně ty pozitivní odpovědi. Ty tmavě modrý jsou 5 a 4 a ty světle modrý jsou 1, 2, 3. A tady třeba vidíte, že co se týče informovanosti, tak 80% uživatelů v České republice, což je nějakých 70% populace, jestli to dobře přepočítávám teďka, vám tvrdí, že internet jako zlepšil jejich informovanost o tom, co se děje včera ve světě. Jo. Další vlastně nejčastější pozitivní impact, dopad internetu zakoušený těma lidmi podle toho, co nám říkali, je v oblasti kontaktu s přáteli a se známýma, to je taky přes 80%, a s rodinou. A potom v oblasti koníčku a spokojenosti se životem. Ty lidi říkají, že jsou díky internetu prostě víc jako spokojení. To je poměrně jako zajímavé zjištění. Jo. A teďka vy tohle můžete vzít a můžete to porovnávat vlastně s jinýma ukázatelama, nějakýma objektivníma, a vytvářet na základě toho poměrně zajímavé výzkumné otázky a toho, jak jde dál. Jo. Třeba v České republice jsou ty první dva sloupce strašně zajímavé pro mě, protože vám teda 80% uživatelů, což je 70% populace, tvrdí, že internet zlepšil jejich informovanost o tom, co se děje ve světě. Jo. A v té době vám tady proběhne prostě ve veřejném mínění to, že prezident, že ho zalže několikrát, je usvědčen soudem jako ze lži a jeho důvěra stoupne o 15%. Je to strašně zajímavá otázka, co teda ta informovanost jako znamená, jak to vlastně funguje, vytváření vědění a informovanosti nebo pocitu informovanosti u těch lidí, u té populace, jak je to diferencovaný. To je věc, na kterou teďka se chci zaměřit, protože si myslím, že to díky Brexitu a volbám v Americe je hodně jako palčivý téma. Tak, když se podíváme na ty neuživatele, ty jsme se ptali, když se zamyslí nad nějakou osobní zkušeností z posledních let, jak ovlivňuje to, že neužíváte internet v následující oblasti života, nám se to nepodařilo nějak líp naformulovat, ale ty tazatele byly instruovaní, aby to těm lidem vysvětlili a snad to jako tomu rozuměli. A předpokládali bychom na základě toho dominantního modelu, že vám značná část, nebo aspoň nějaká významná část těch lidí řekne, že prostě internet změnil ten jejich život jako k horšímu, nebo to, že nepoužívají, že prostě se s tím potkali, že byli jako znevýhodnění. Ale nejčastější odpovědi, jak už jsem teda předeslal, ve všech těch oblastech je žádná změna. Jo. Dokonce druhou nejčastější odpovědí je, že jim je líp bez internetu, no to je jak těch 15-20%. A jenom malý procenta, jakých 5-10% z těch neuživatelů, což je 20% populace, takže to je 20-20% se 10 spíš, ty 2% populace se potkali s tím, že jako by tím byli na základě to nějak jako diskriminovaný, nebo že by tam docházelo k nějakému zhoršení, značně jako malá část. Jo. A k tomu vysvětlení já používám jako několik věcí toho, aby jsme vlastně tyhle věci dali dohromady. Jo, na jedné straně lidi, kteří říkají, že to jako nevadí, když nepoužívají, na druhé straně lidi, kteří říkají, že jim to strašně zlepšilo život. Jak to vysvětlit v jednom modelu? Jo. Tak se vám pokusím teďka to nějak jako spojit dohromady na závěr, aby byl taky čas na nějaké vaše dotazy k tomu. A já jsem vlastně vyšel z poměrně zajímavý studie matematika, který používají takzvaný odvrácenou stranu Metcalfova zákona, což je taková teze, která se používá hodně v telekomunikacích, marketingu, která říká, že hodnota jakýkoliv komunikační sítě je dána kvadrátu vlastně počtu členů. To znamená, když používá internet, když používá Facebook jeden člověk, tak přidaná hodnota užívání internetu je nulová. Jemu to je k ničemu, pokud to není narcis. Jo. A čím víc lidí je na Facebooku, tak tím vlastně je větší přidaná hodnota pro všechny ty zúčastněné, protože dosáhnou na větší množství lidí. Podobný to je, jako když se přecházelo z telefonních linek na mobilní sítě. Jo. A oni ukázali pomocí matematického modelování a několika příkladech, že tím, jak vlastně ta nová síť roste a ta alternativní síť se jako zmenšuje, ta komunikační, tak ti, kteří jsou vně té rostoucí sítě, vlastně začnou potom pociťovat nějaké jako znevýhodnění. A to znevýhodnění začnou pociťovat zhruba průměrně někde u 50% rozšíření ty technologie. Jo. A potom vlastně to začne vytvářet ta exkluze těch, kteří nejsou v tom sítě, určitý jako externí efekty, k
který postihují všechny ty, kteří jsou uvnitř toho systému. Oni třeba používají na příkladu zdravotního systému ve Spojených státech, kde ukazují, že vlastně ten exkluzivní systém, který vlastně vylučuje značnou část populace z toho zdravotního pojištění, vede k tomu, že ten zdravotní stav těch lidí je tak velký, že oni potom, když jdou, tak špatný, pardon, že oni když jdou potom jakoby na tu první pomoc a oni musí pomoct, že, tak ty náklady na tu léčbu jsou tak vysoký, že to potom se rozkládá do toho celého systému a ten systém je vlastně dražší pro všechny zúčastněný. Jo. Podobně je to třeba Uber a tradiční taxislužby, jo, kde vlastně, když se zvedne popularita Uberu, tak se tak sníží vlastně jakoby provoz u těch tradičních taxislužeb, že oni budou muset zvýšit ceny natolik, že vlastně se stanou jako nekonkurenceschopný. Nebo v Americe třeba podobně v systému automobilové dopravy, kdy vám stoupne počet lidí používajících auto nad kritickou úroveň, tak došlo k tomu, že se zrušilo téměř ve všech amerických městech jako systém veřejné dopravy. Jo? A v té oblasti digitální propasti tohle znamená, že vlastně čím víc lidí internet používá, tím se vlastně ta digitální propast vytváří. Jo? Když v nějaké školní třídě používá Facebook polovina lidí, tak pro tu druhou polovinu to není tak velký problém. Jako v případě, že je tam jediný člověk, který to nepoužívá. Jako u příkladu té holky, kdy vlastně všichni používali Snapchat, WhatsApp, domlouvali se, kam spolu půjdou, prostě jako do McDonaldu a podobně, a jak ona tam nebyla, tak prostě jako byla ve tmě. Jo. To taky znamená, že ty politiky současné uzavírání digitální propasti, které se soustředí na to, aby všichni to používali, aby co nejvíc lidí používalo ty technologie a aby ty technologie byly ve státní správě a v médiích a všude, vlastně vytváří tu digitální propast jako takovou. Oni vlastně vytváří to jako znevýhodnění. Jo. A pak se vlastně ten nový teoretický model, tady nechal anglicky, já se omlouvám, ale to popíšu a snad jako byste to měli rozumět většina, se dá popisovat na jedincově úrovni a potom jakoby na úrovni toho celého systému. A na jedincově úrovni ta nezbytnost používat internet je závislá na tom, jak moc je ta technologie vrostlá do jako oblasti jeho pracovní kvalifikace. No. Pro segment trhu, který pracuje manuálně a nepoužívá informační technologie komunikační, nemusí být třeba tak velký znevýhodnění, když nepoužíváte internet. Když jste prostě dobrý truhlář, o kterém jsou dobré reference v širokém okolí, tak prostě můžete velice dobře jako prosperovat, aniž byste byli na internetu a používali ho. No. A vysvětluje to zároveň obrovský problém těch lidí, který jejichž profese je právě s těma technologiemi spojená, který to dobře používat neumí. Jo? Takže tenhle je to, vlastně vysvětluje to obě strany, tady tenhle model. Samozřejmě tam hraje roli nějaký institucionální tlak na používání médií. Můj student třeba udělal zajímavou analýzu toho, jak se přesunul komunikační kanály v televizních kanálech vlastně z telefonu a z pošty do online světa, takže lidi, kteří nepoužívají prostě online komunikaci, jsou dneska z drtí většiny televizních pořadů jako v účasti na nich jako vyloučený. A potom to samozřejmě závisí na určitým tom poměru těch lidí na, jako na množství neuživatelů ve vašem bezprostředním sociálním jako okolí, nebo na tom, jak moc ty lidi používají výlučně tyhle technologie. Jo, pokud je tam nějaký konsenzus v tom, že vám prostě někdo jako zavolá, pokud ví, že jste jediný ze známých, který prostě není jako na Facebooku, tak nemusíte být diskvalifikovaný. Pokud tam ten konsenzus není a ty lidi na vás budou pravidelně prostě zapomínat, když se budou domlouvat party a nějaký společný akce, tak budete jako znevýhodněný. Jo, právě protože tam odpadne ten druhý komunikační kanál a z toho internetu se stane vlastně jakoby ten jediný, přes který to teče. Jo. A na úrovni sítí potom vlastně ta nezbytnost používání internetu závisí na dostupnosti alternativních komunikačních kanálů, že to jsem teďka o tom mluvil, na rozdílech v nákladech a na zájemném teda poměru těch komunikačních sítí. To potom vlastně vede k tomu, když ten model vykreslíme takhle, sice složitěji, ale adekvátněji vůči těm empirickým dokladům, který jsem ukázal, že jak ta platnost digitální propasti, tak ty teorie informační společnosti je jenom situační. Jo. To znamená, v určitý části společnosti, která je méně prorostlá těma technologiema, ta teorie informační společnosti platí míň a v jiné části, která je tím prorostlá víc, jako třeba v vzdělání na vysoké škole, tak tam ta závažnost digitální propasti je vyšší. Jo. My jsme se ptali vlastně na lidi, kolik si myslí, že lidi, nebo jak vnímají, kolik lidí v jejich sociálním okolí používá internet. Bylo to od 0 do 10, takže to je možné vzít jako
procenta od 0 do 100. A zjistili jsme, že ti neuživatelé vlastně vnímají nebo žijí ve světě, kde se internet používá daleko míň. Jo, což vlastně vysvětluje to, proč oni se necítí znevýhodnění tím, že ho jako nepoužívají. Jo. A je to trochu asi daný tím, že se tady vytváří určitý komunikační okruhy a že ty neuživatelé ze 2/3 jsou vlastně starší lidé. A je tam třeba víc lidí jako z rurálních oblastí, jako i můj klasický příklad, jako neznevýhodněný populace, nějaký mikro, nějaká komunita prostě důchodců někde na jižní Moravě, který chodí jako do sklípků a mají zahrádky a dostávají od státu důchod a jsou prostě spokojení a internet nepotřebují k tomu, aby prostě byli šťastní v životě. Jo. Taková hypotetická teda, no ale najdete tam určitý doklady, třeba svoje studie na to právě, že to takhle nějakým způsobem jako funguje, co se týče toho nevýhodnění. No a pak jsme se ptali, jak moc by se cítili jako nevýhodnění v oblasti společenského života a v pracovní oblasti, kde by přišli o internet. Jo? A tam byly vždycky dva výroky proti sobě, se na 10-bodové škále. U toho společenského života byl jedním krajním výrokem, vlastně na mém sociálním životě by se nic nezměnilo, kdybych přišel jako o internet. A na druhé škále bylo, že vlastně by se úplně rozpadl ten sociální život tomu člověku. Jo? Bylo to mezi tou nulou a desítkou. A desítka byla vlastně výrazný zhoršení, nula nízký zhoršení. Tady jsou průměrný údaje pro různé věkové skupiny a vzdělanostní skupiny. A podobně jsme se ptali právě na důležitost internetu pro práci. Svoji práci bych mohl dělat dál bez problémů, nebo svoji práci bych nemohl vůbec jako profesi vykonávat, pokud bych přišel připojení k internetu. No. A tady vidíte, že právě ta prorostlost toho internetu je výrazně vyšší v té nejmladší věkové skupině. Jo, a s postupem věku se vlastně jako snižuje a týká se to i vlastně profese, ale to je zase složený taky tím, že v těch starších věkových skupinách je vlastně míň lidí s vyšším a středním vzděláním. Tak, tady bych to asi utnul, aby jsme měli ještě nějaký čas, mám 10 minut na diskuzi, tak jestli máte nějaké dotazy, tak vám rád to odpovím. Třeba jsem něco řekl moc rychle, nebylo to jenom rozumět, nebo nějaký graf jste nestihli přečíst, cokoliv, využijte toho. Myslíte jako vysokoškolských učitelů nebo obecně? Já jsem se pustil jako do konfliktní debaty s lidmi z Pražské pedagogické fakulty, kteří stáli za přípravou strategie digitálního vzdělávání do roku 2020 v rámci toho digitálního Česka 2.0, kde tehdejší ministr Chládek, že ho pronesl tu větu, že by vlastně měli děti už neměly mít knížky, ale že by měly mít jenom tablet od první jako třídy. A ten můj argument, který vlastně ale oni aj taky sdíleli, a je to v té strategii implementovaný právě takovou větou, že by se neměli vnucovat centralizované řešení, ale pouze poskytovat možnosti, aby ti učitelé to mohli využít, když budou chtít, což ten ministr tu strategii svoji očividně nečetl teda, tak jsem právě argumentoval tím směrem, že můžou být jako dobří učitelé, kteří vlastně jsou kvalitní a jsou třeba starší a nechcou ty technologie jako využívat a zbytečným tlakem na tu digitalizaci toho vzdělávacího prostředí
by byli třeba jako demotivovaní nebo by se s tím museli nějak jako potýkat. Tam jsou dvě strany, tam jsou ty děti a ti učitelé. U těch dětí na těch nižších stupních je to problém toho, že děti z těch nižších vrstev vlastně nemají tak vysoké ty dovednosti a potom by vlastně museli překonávat kromě zvládnutí učiva motivace další zase překážku, takže nejsem si jistý, jak moc by to bylo efektivní. Bylo by to neuvěřitelně jako ekonomicky náročný, vlastně taková nějaký jako plošný opatření a není asi ani funkční, protože to je třeba věc, ke který jsem se jako nedostal tady, protože na to na všechno samozřejmě není prostor, ale v tom vývoji, pokud se ty technologie užívají jako příliš intenzivně, tak to může přinášet jako některé negativní momenty. A vzhledem k tomu, jak je ta dnešní jako populace dětí přehlcená vlastně těmi obrazovkovými technologiemi, mi nepřijde jako chytrý nápad ještě to cpát násilně na ty nejnižší stupně škol, tím myslím první stupeň jako základní školy. Jo. Jako moje argumentace třeba nevím, proč by se na základních školách měly dělat domácí úkoly v PowerPointové prezentaci, což prostě některý učitelé základní školy jako vyžadují. Ve vztahu k tomu, kolik těch dětí bude reálně ve svém jako pracovním povolání potom jako, jako někomu něco prezentovat přes PowerPoint, jo, jako na základní škole. Takže tam je prostě celá jako škála těch úvah, které jsou s tím spojený a ten můj hlavní argument byl vlastně ten, že ten stávající jako pedagogický sbor měl velký obtíže po roce 90 se adaptovat na ty novinky vlastně v pedagogické praxi, na různý pedagogický přístup, jako je výuka kritické myšlení, projektový vyučování, inkluzivní vzdělávání, že, o kterém byla teďka diskuze. A tato neschopnost předcházela vlastně vůbec ty možnosti před, jako, těch digitálních technologií, které jsou jenom jako nástrojem. A že si myslím, že by ta pozornost měla dál být jakoby namířená tímhle směrem. Jo, jsou učitelé, jsou takový příklady dobrý praxe, který využívají úžasně pro motivaci studentů a pro zlepšení jejich znalosti v té oblasti právě tyhle komunikační nástroje, ale je to věc, která by neměla být tlačená jako plošně, tam by spíš měl být tlak na to, aby ti učitelé byli kvalitní a aby předávali něco, co je pro ty žáky smysluplný a co dokážou nějak jako využít. No. To je úplně jiná oblast. Kdybyste třeba psali nějakou práci, kdybyste se potkali se sociologií internetu nebo tak, tak se mě nebojte napsat nebo nějak domluvit konzultaci, kdyby to bylo možné. A já bych vám se potom pokusil poradit, no. Kdybyste potřebovali nějaký data. Jinak ke všemu, co jsem říkal, najdete jako odkazy na články, nějaký dílčí studie, který můžete využít jako oporu v té knížce mojí. No, super, tak povídejte. Ne, právě že ne. A právě ta normativita bylo tady něco, co já jsem jako identifikoval v tom výzkumu. A pokusil jsem se přijít s modelem, který by normativní nebyl v tom smyslu, že by nepracoval s předpokladem, že je správný, aby to užívali všichni. Což je to, s čím pracuje ten současný výzkum. Jo, on to je ta teze o digitální propasti, on říká, jsou tady rozdíly v připojení a v kvalitě užívání internetu a hnedka jedním dechem vždycky tam najdete někde nějakou větu nebo odstaveček, který říká, a proto bychom měli intervenovat, jo, a teď záleží, jestli jste v Evropě a volají ke státu anebo v Americe a myslí tím nějakou spíš občanskou společnost a takovýhle věci, intervenovat, aby vlastně tyhle nerovnosti jako zmizely. Jo, ale myslí tím vlastně to, že aby se všichni jako připojili a mě šlo o to zkusit vytvořit jako nějaký model nebo přístup k tomu, který by tohle obcházel, aby dokázal vysvětlit na jedné straně to, že tady jsou lidi, kteří z toho neuvěřitelně jako mají benefity a zlepšuje to jejich kvalitu života a na druhé straně lidi, kteří to nepoužívají, ale jako žádný problém to pro ně nepředstavuje. Protože v tom stávajícím modelu ty teorie informační společnosti a toho výzkumu to vlastně jako není možné tohle skloubit. Jo, to prostě nedáte dohromady. No, a v tomhle vlastně je ten přístup jako můj nenormativní, protože neříkám, co je správně a co je dobře, jenom se snažím vytvořit něco plastičtějšího, co vlastně bude víc odpovídat ty realitě empirický. No. Zná tady někdo v celé aule nějakého vrstevníka, který nepoužívá internet? My jsme u těch 96% uživatelů v té vaší věkové skupině.
Tím hlavním problémem dneska si nemyslím, že jsou až tak jako ti neuživatelé, když tam je to třeba důležitý ve vztahu ke státní správě, ale tam pořád ještě nějaký ty kanály jsou. Není třeba, no, třeba na některých magistrátech máte možnost, že online objednání, takže v té chvíli, pokud nemáte možnost toho online objednání se vlastně na určitý čas, tak vypadáváte, musíte tam třeba čekat jako několik hodin. Ale ty chytřejší třeba magistráty dělají to, že tam vždycky nechají nějaký blok třeba dvouhodinový právě pro ty, kteří nejsou jako objednaný, takže tam vlastně to trošku kompenzují. Jo. Ten můj argument směrem k těm politikám na ty konkrétní úrovni nebo to volání je, aby se stále mělo na paměti, že tady jako lidi jsou a že nezmizí. Jo, a že by se o to neměli nutit, takže bych měl vždycky myslet na to mít nějaký kanál jako alternativní. No, tak třeba bych tam umožnil objednání se telefonní linkou, když tam sedí nějaký vrátnej, nemá celý den co dělat, jako a má tam před sebou internet. Jo. To je něco konkrétního. U těch soukromých televizí třeba tam to je otázka, že jo, to už zase zasahuje do nějakých těch soukromých těch a je taky otázka, jestli to má nějaký jako smysl těm nákladům, jaký by to mělo. Ale mě šlo spíš v tomhle hledisku jako o ten stát a o nějaký funkční politiky. Jo. Třeba ty politiky zvyšování dovedností nebyly až do nedávna zaměřený právě na tu praktickou využitelnost, třeba na úřadech práce. Jo. Tam jsem právě v souvislosti ve spolupráci s program Evropské certifikace digitální gramotnosti, tak jsem tam pomohl, snad to prošlo jako na Ministerstvu práce sociálních věcí protlačit právě nový rekvalifikační kurz, který by neučil prostě jako nějaký montéry, prostě databázím, že jo, ale aby dokázali využít ten internet, aby si dokázali efektivně najít práci, něco levněji koupit, něco dobře prodat a tak dál, najít si ověřit nějakou informaci, prostě třeba kdyby to měl být nějaký recept prostě na buchtu. No? Jo, ne, já znám jednoho jako vrstevníka, který dělá v čajovně, je to jako alternativec a nemá ani telefon, ani e-mail a jako funguje docela dobře, protože je ve městě. Že si udržuje ty sociální život tam jako přesto. Tak proto jsem se jenom ptal. Jako, a jinak máte pravdu, tady dobrý právě to, když to stane na ty platformy, tak najednou ten problém je jako daleko vidět jako reálnější a plastičtější, než když to zůstaneme na úrovni jenom uživatel internetu. Myslím, že ten hlavní, jsem to předtím nedopověděl, problém je dneska spíš jakoby ty jakoby, uživatele, kteří třeba to nechcou se do toho až tak moc zapojovat, versus ty, kteří jsou až jako hodně zapojený a takový ty mikrointerakce a transakce, které tam jakoby probíhají jakoby v té každodennosti s tím, že některé ty lidi se třeba najednou vypadnou z něčeho, jo, ale a já si jako cíl, abych apeloval vlastně na tu každodennost těch lidí jako nekladu, no, si myslím, že já jsem v tomhle realista. Jo, jinak já sdílím, když najdu nějaký zimový článek, jako, který přináší něco originálního, nebo nějaký zimový rozhovor, tak to sdílím na Twitteru, tak si tam můžete mě když tak přidat a třeba tam něco zajímavého, jestli vás to téma zajímá, takhle vám nasdílím a jinak mě můžete napsat na jméno tečka příjmení u nás na fakultní e-mail a děkuji vám za pozornost a doufám, že to pro vás bylo zajímavý, případně přínosný v tom, co pak budete dělat v nějakých seminárních pracích a pěkný večer.